Jaroslavo, Slunce, seno, jahody slaví 40 let. Co jste říkala, že vlastně se tady sešlo tolik lidí v takovém počtu? No já jsem žasla úplně, já jsem netušila, že se do Hořčic vejde, někdo říká 6 tisíc lidí, já to snad ani není možný, ale těch aut, co tady je a všechny ty místa na parkování na přilehlých polích a tolik lidí, který tady na nás čekalo 3 hodiny, i rodiny s dětma, s miminkama, úplně jsem z toho dojatá a moc to tomu Zdenečkovi přeju, že vidí, jak ho ty lidi pořád milujou a pořád ho přemlouvají, aby ještě něco natočil a on tak roztomile říká, že už ne, ale co my víme, třeba za 5 let něco ještě vymyslí. Jak vlastně vy vzpomínáte na tu svoji roli? No tak bylo to krásný. Myslím, že člověk ani netušil, že z obyčejné malé takové jakoby venkovské komedie se stane film, který se vysílá tedy 40 let asi 3x ročně v televizi. No. Je to moc milý, taky jsem se ptala Zdenečka, jak mě vlastně objevil, nebo co myslím, že říkal, že viděl Kalamitu paní režisérky Věry Chytilové a že mu ta moje role přišla tak rozkošně střeštěná, že mi vlastně dal tady toho Evíka, no, takže takhle to začalo asi. Hodně lidí vás právě s touhle rolí má spojeno vlastně do dneška, přesně s tou střeštěnou. Nemyslíte si vlastně na jednu stranu, že vám to třeba zavřelo trošku vrátka do nějakých serióznějších rolí? Ne, tak já myslím, že ne. Já myslím, že třeba na Damu jsem si možná myslela, že bych hrála třeba Marišu nebo tak, ale užila jsem si se jak Shakespeare, tak všechny možné i vážné role a je to pro mě hrozně milý. Vlastně mě ta role tak jakoby furt povzbuzuje nebo omlazuje, nebo já nevím. No každý, kdo mě vidí, tak jako Evík, tak já se hned začnu trapně usmívat a přiblble chechtat a je to milý, no, hrozně milý. Je to právě ta role, která je taková ta životní, kterou vám neustále lidé připomínají? Je, no tak to uvidím za 5 let, jestli to bude ta životní, ale myslím, že jo, že mě hodně lidi pořád takhle jakoby oslovují a s tou rolí mě spojují, no, ale je to moc milý, opravdu. Živočichář Béďa a Evík, no, škoda, že tady Jirka dneska nebyl, on má nějakou zkoušku, ale třeba ještě přijede. Samozřejmě výraznou postavou byla bezesporu Helena Růžičková. Jak na ní vzpomínat? No, nádherně, dneska o ní Zdeněk tak krásně mluvil, zase tolik historek uváděl. Myslím, že by si to tady hrozně užívala dneska, že by byla nádherná. Nevím, kolik by jí bylo, třeba 98. Myslím, že Kelišce by bylo asi 100 let, říkal Zdenda. No, takže je to takový nádherný, takový zastavení tady, ale moc hezký, krásný.